Podcast o všem. Jedna epizoda, jeden host, jedno téma. Ahoj, tohle je druhá část rozhovoru s Janem Skryjou, odborníkem na lucidní snění, takže pokud jste neslyšeli tu první část, určitě si ji pusťte. V téhle části jsme toho probrali spoustu, neudrželi jsme se jenom u tématu lucidního snění, přestože jsme se k tomu neustále vraceli, ale rozhovor to byl hrozně zajímavý, takže doufám, že se vám bude líbit. A teď už jdeme na to. Chtěl jsem se ještě vrátit k tomu, kdy skrz sny promlouvá podvědomí. Vy jste tady předtím mluvil o tom svém snu, ale tam to bylo vlastně problém, který vědomě jste nedokázal řešit. Ale mně se to stává někdy i jako... Já jsem programátor, takže třeba něco programuju a nevyřeším ten problém, jdu večer spát, jsem na tom zaseklej a je to něco, co vyžaduje prostě soustředění a všechno. Pak se mi zdá sen, kde jenom vágně se o to nějak otře. Já si potom k tomu ráno sednu. Není to tak, že bych si vzpomněl na ten sen, ale prostě si k tomu sednu a najednou to vidím. Třeba trošku mi tam problikne něco z toho snu a najednou vím, jak to udělat. A fakt jako mám vyzkoušený, že když jsem dlouho na něčem zaseklý, tak není nic efektivnějšího, než jít spát prostě a nechat to na ráno. Tak to přesně funguje svět snu a to, co jste teď popsal, je jeden z jeho největších přínosů, který lidi můžou využívat ve oblasti toho kreativního myšlení, v oblasti, kdy si dostat ten význam jako takhle, nebo vlastně přinést ten kreativní vhled. Toto je jedna z nejdůležitějších věcí, co jste právě popsal, jak funguje svět snu. Ono totiž, když se bavíme o snové terapii, tak spousta lidí si představuje, že má ten sen a tam dostane tu odpověď v tom snu. Ale to tak u 80% až 95% snů není u většiny lidí. Ty sny fungují tak, že když si nechám zdát o tom tématu, tak to téma, o kterém si nechám zdát, otevírá ty možnosti kreativity a potenciálu, který se potom projeví ráno nebo v následující den nebo v velmi blízké době, který najednou, takhle to je. Že to řešení nebylo k dispozici ještě den předtím, najednou je. Takže takhle to funguje ty sny. A zase, když se na to podíváme, uvedu příklady z té vědecké praxe. Robert Stickgold dělal výzkumy, už jsme ho tady zmiňovali, nebo dělal experiment s virtuálním bludištěm. To je třeba to, co popisujete vy. Nějaký problém, který lidi měli řešit. Měli řešit cestu tím bludištěm, byly tam nějaké záchytné body. A dělal to, že nějakou dobu ti lidi to řešili a pak jednu skupinu těch lidí nechal se dívat na film a druhou poslal spát. Ti, kteří šli spát, tak měli to následné řešení toho bludiště lepší, než ti, kteří se dívali na film. Tak to je jasné, to už dneska to říkám takové, to už dneska víme. To je jasný závěr, jednoduchý spánek léčí samozřejmě. Co je ale mnohem zajímavější, že on ještě zkoumal tu skupinu lidí, kteří spali a zkoumal jejich sny. A zjistil věc, kterou když jsem kdysi interpretoval, tak jsem si pořád dokola četl, jestli fakt je to pravda, protože to je něco naprosto fascinujícího. On sledoval sny těch lidí, kteří spali. A zjistil, že ti lidi, kterým se zdálo o bludišti, ne o vyřešení, ne o té cestě, jenom o tom tématu, že měli v tom snu obraz bludiště, tak byli úspěšnější než ti lidi, kterým se zdálo o čemkoliv jiném. A teď ten ti lidi, kterým se zdálo o tom bludišti, byli 10krát úspěšnější než ti lidi, kterým se zdálo o čemkoliv jiném. Takže to je něco naprosto fascinujícího a docházíme k závěru, že obsah snu je ještě důležitější než samotný proces snění. K tomu závěru došel i Matthew Walker ve své knížce Proč spíme, takže to neříká tady duchovní Honza Skryja v podcastu, ale došli k tomu i jako velké kapacity světové. Úplně stejný závěr z oblasti hojení emočních ran. Doktorka Rosalind Cartwrightová po dobu 1 roku zkoumala, všimněte si jenom té paralely, jiná úplně oblast, ale stejný závěr. Po dobu 1 roku zkoumala lidi trpící depresí. Spozorovala jejich sny a zjistila, že ti lidi, kterým se zdálo o příčině té deprese, o tom rozvodu, o té životní ztrátě, o té těžké situaci ve firmě, čemukoliv, o té příčině té deprese, měli to v rámci obrazu těch snů, tak ti se z té deprese léčili. Lidi, kterým se zdálo o čemkoliv jiném, tak v té depresi zůstávali. Úplně jiná oblast, ale úplně stejný závěr. 2 nezávislí lidi, úplně stejný závěr. Ten obsah našich snů je ještě důležitější než samotný proces snění.
Já jsem nemohl přijít na to, jak má vypadat ten deník snílek, který jsem vytvářel pro snílky. Říkal jsem si, jak je to možné. Mám zkušenosti, a můžu opaku pořád dokola, ale pro mě to je podstatné, mám nazbírané zkušenosti z více než tisíci snílky. Přednáším, mluvím, mám všechno to know-how. Jak to, že nevím, jak ten deník snílek poskládat, aby to prostě se do toho všechno projevilo, všechny ty zkušenosti, aby to byl perfektní nástroj. Frustrace, pocit jsem věděl, že se přenáší do světa snu, takže přesně úplně mimochodem stejný příklad jako s tím programováním, který jste uvedl. Zdál se mi sen o deníku snílek. Ten sen byl velmi abstraktní. To je úplně poetický, úplně že vás to napadlo ve snu. Úplně stejné. A vlastně zdál se mi ten sen. A v tom snu jsem si ho ráno poznamenal jenom nějaké obrazy, ale viděl jsem, že tam ten deník byl. Ráno jsem se probudil a přesně jsem viděl krok za krokem před svýma očima, jak má ten deník snílek vypadat. Úplně přesně. Viděl jsem, jak má začít, jaká má být jednotlivá jeho část, jak má být proložený. Všechno to tam najednou bylo. Celá ta cesta snílka byla vymyšlená, která vycházela opravdu z těch zkušeností. To nebylo vymyšlené ve snu. To vycházelo jenom ten sen. To dal k dispozici. Takže toto je jeden z obrovských přínosů snové terapie, která funguje s tím, že si nechávám zdát o tom, co v životě chci léčit, nebo v čem chci tvořit. Nechám si zdát o těch snech. Pokud se mi nedaří nechat si o tom zdát, tak tam potřebuji dostat ten silný pocit, frustrace z toho, že nevím, jak dál. Ta hlava je nervózní, přináší to do snu. Potřebuji ho tam dostat. A následně si ten sen zapíšu, a sleduju, co se děje, protože tu odpověď nemusím dostat ve snu. Moje zkušenost, 80% případů nedostanete odpověď ve snu. V 20% případů dostanete nějakou odpověď. Ale těch 80% případů je stejně zajímavých, protože to osvícení prostě přijde té mysli, té duše. A funguje to i v případě hojených emočních ran, i v případě kreativity, v případě lepšího učení, lepší paměti, čehokoliv. Takže toto je velmi zajímavé a ještě bych to doplnil o jednu důležitou věc. Honzo, já ale nevím, co je ten problém, který potřebuji řešit. To je zajímavé, protože naše podvědomí ví, co to je. Naše podvědomí ví, co jsou ty emoční rány, které by potřebovalo hojit, aby otevíralo ty možnosti potenciálu, které tady jsou. Naše podvědomí to zná. A tím, že se ve snech napojuju na to podvědomí, tak já dokonce ve snech nemusím jenom léčit ty věci. Já ve snech můžu hledat i ty věci, na které se můžu začít zaměřovat. Protože oni tam jsou. To je ta věc, kdy lidem se něco opakuje ve snu nebo něco řeší a neví, co to je. No pravděpodobně to souvisí s něčím nevyřešeným, s něčím nevyhojeným. A ve chvíli, kdy se to... Krásný příklad, doufám, že ho budu interpretovat správně. Pracoval jsem, nepamatuju si, jestli zrovna s touto dámou jsem pracoval, nebo jestli to bylo jenom nějaké sdílení, ale měla problém s, myslím, že to byl nějaký prastrýc nebo někdo takový v rodině. Nebo problém. Tady ten člověk k ní byl vždycky velmi milý. Začnu možná tím snem. Jí se zdál sen, kdy tento člověk ji vyloženě ubližoval v tom snu. A jako fakt jí dával prostě co proto v tom snu. Normálně třeba jako asi mlátil, nadával, byl k ní hnusný a ona v tom snu znovu byla sklíčená. Co bylo ale zajímavé. Takže v reálném životě to tak úplně nebylo. To byl nejhodnější člověk v její rodině a protože to byl takový tichý typ, tak ona se mu často vysmívala, dělala si z něj srandu. Na rodinných akcích a podobně byla často... A on na to nějak nereagoval nikdy. On si nikdy nešel do žádného sporu. A jí se to bavilo, to ego jí bavilo, že vlastně tohle si ho může zesměšňovat a tomu dělala. A v těch snech on jí to vracel zpátky. On jí fakt nakládal ale. A ona najednou se snažila interpretovat ten význam toho snu. Pracovali jsme na tom nějaká toto přemýšlení a tak dál. A ona říkala, no jo, Honzo, mně to došlo. Mně to došlo. To bylo o tom, že já jsem se k němu chovala hnusně a on si to nezasloužil. Takže já jsem k němu přišla a omluvila jsem se mu za to, jak jsem se k němu chovala a začala jsem se k němu chovat normálně. A najednou nádherné sny, úplně se to vyřešilo, bylo to pryč. A jako fakt krásné prozření i v tom snu a tohle je právě super, že když lidi třeba ještě nedokážou odhalit ten význam, tak se dá v průběhu pracovat i s tím snem. Takže se do těch snů přidává právě emoce vděčnosti a lásky. Tohle dělám s lidma na workshopech, někdy ti lidi třeba pláčou u toho a podobně, je to hodně intenzivní. A toto, že vezme se ten sen, ten obraz, který potom si člověk si ho zapisuje, pracuje s tím nějak a dělá se to, že když máš fakt ten obraz a je tam ten člověk a teďka ti třeba nadává a stěžuje ti, tak ty se s ním obejmeš.
A řekneš mu třeba miluju tě a cítíš tam tu lásku, cítíš tam to, že jdete třeba spolu za ruce, usmíváte se. Necháš ten sen jako v té vizualizaci, v té představě běžet do určitého stádia a v určitém stádiu tam přidáš tu vděčnost, tu lásku a těšíš se na to, že ten sen znovu přijde. A on ti ten sen časem umožní nahlédnout na tu oponu a tobě dojde ten význam. To je třeba jeden z principů, já to teď říkám hodně zjednodušeně, je to jako, ta technika je spíš, aby lidi pochopili ten princip. Ale tohle je třeba jeden z principů, se kterým se pracuje ve snové terapii. Mhm. To je zajímavé, ale ono to vlastně, mě to dává smysl i jako intuitivně, třeba o tom, jak jste zmiňoval ten příklad s bludištěm, nebo možná ještě lepší ten s depresem, a že v tom snu my jsme vystavení tomu problému, který mu čelíme třeba v nějaký změněné formě i v reálném světě, ale v tom snu nejsme limitovaní tou realitou, což je jedna věc, a druhá, že vlastně jsme v bezpečí, že nám nic nehrozí, že naše činy nemají následky, tak jako v té realitě. Mm-hmm. Takže to mi dává smysl a mně se takhle taky někdy zdává, a to jsou už ty noční můry, ke kterým se dostáváme, že třeba někdo mě chce zavraždit. Typicky jsem s nějakou skupinou lidí, někdo nás chce pozabíjet a já vím, že já jsem jediný, kdo tomu může zabránit a v tom snu se vždycky strašně bojím. A skoro vždycky to probíhá stejně a prostě nakonec ten strach překonám, jdu do nějakého toho souboje, dost často přitom umírám, ale vlastně se budím s dobrým pocitem a je to takovej jako simulátor, jestli bych se v nějaký těžké situaci zachoval tak, jak bych se zachovat měl, i když to třeba je těžký. Takhle to jako vnímám. A v průběhu toho snu to je dost strašný, to je prostě jenom ten strach a silná emoce a jako neužívám si to, ale po probuzení, tak jak jste zmiňoval ještě dřív, to sebevědomí, který vám nějaký ten sen dal, tak to je v podstatě přesně to, co potom cítím, že ta simulace, že jsem prošel tou simulací, takže mi to dalo trochu sebevědomí v tom, že až bude v realitě nějaká podobně těžká situace, neříkám situace, která zahrnuje nějaký vraždění nebo tak, ale prostě situace, kdy se budu muset zachovat nějak, potlačit strach, překonat ho a zachovat se tak, jak je správně, i když je to těžký, tak najednou mám mnohem větší sebevědomí v tom, že budu schopný to udělat. A to je přesně ono, co popisujete, že ve chvíli, kdy já jsem vědomý toho snu, zároveň víc přemýšlím nad tím snem, tak je pro mě mnohem snadnější ho uchopit v realitě. To je ta rozdílová část té snové terapie a jenom samotného snění. Že ve chvíli, kdy já víc nad tím snem přemýšlím, víc si ho uvědomuji, víc pracuji s tím pocitem z toho snu, tak je pro mě snadnější ho přenést do probuzeného života, kdy mi pomáhá přiblížit se k tomu vysněnému životu. Sen mi pomáhá přiblížit se k vysněnému životu. Jak jinak vlastně to dělat, než tímhle způsobem. Takže to je super. A ty jste teď vlastně otevřel jako oblast, která má hromadu podtémat. Já vezmu možná jenom jedno z nich a k některým se možná ještě dostaneme. Stephen LaBerge jako velká osobnost lucidního snění tak přišel se zajímavou myšlenkou a pravdivou, a to je to, že sny, které se nám zdají, a to dokonce i ty, které si nepamatujeme, tak ovlivňují naši realitu. Pokud se mi zdá nějaký krásný pozitivní sen, je velmi pravděpodobné, že budu mít nějaký dobrý den, dobré pocity, dobré přemýšlení, lepší energii a podobně, i když si ho nepamatuju. A naopak, když se mi zdá nějaký negativní sen, nepříjemný, může to ovlivnit kvalitu mého dne, cítím se hůř a podobně. I když si ten sen nepamatuju. A Stephen LaBerge tady dochází k závěru, že právě lucidní snění, kdy vím, že jsem ve snu, může způsobit, pokud se to naučím, může způsobit to, že když mám ten lucidní sen, tak si tam můžu navazovat to, co chci. Létat, krásné zážitky a uvědomuji si, že jsem ve snu, takže tohle tam prožívám a to ovlivňuje ten můj den, že to proaktivně jdu naproti tomu, abych měl ty pozitivní sny pravidelně, které to ovlivňují pozitivně. Já jsem to poznání ve vší pokoře ještě rozšířil na základě mojí zkušenosti a to, co učím lidi, je, že mnohem důležitější, než to, co se vám zdá, je váš postoj k tomu snu. Takže i když se vám zdá negativní sen a vy se ráno budíte s tím, že to je fantastická věc, protože máte prostor pro vědomou práci, pro posun ve vašem životě, tak ten sen nebo ten den je krásný a plný silných pocitů, i když jsem zažil negativní sen. A já najednou nejsem závislý na tom, jestli se mi budou zdát pozitivní nebo negativní sny, pokud vím, jak s tím pracovat. To je i to, co jste teď právě popsal. Prohráváte ty souboje, to je nějakým způsobem negativní, ale už víte, že to je něco, k čemu se můžu nějak postavit a nějak vědomě to rozšiřovat skrze vizualizaci, skrze techniky,
Já si pamatuju na případ, kdy se mi opakoval sen, nebo on se, tak jak jste to popisoval s tím pocitem, podobný teď příklad, vlastně, kdy se neopakoval ten obraz toho snu, ten byl jiný, ale ten pocit byl stejný. A u mě to bylo tak, že se mi opakoval pocit a různé sny byly, kdy já mám mladšího bratra o 2 roky a opakovaly se mi sny, kdy nějakým způsobem byl s náma nějaký konflikt. Měli jsme spolu nějaký konflikt v tom snu. A ten konflikt byl o tom třeba, že někam se jede a podobně. Byly to různé druhy konfliktu, ale stejný pocit. A já jsem nad tím, a byl to negativní sen, protože tam bylo prostě něco, nějaký konflikt. Jo? Bylo tam třeba i fyzické ubližování, bylo tam toto, tamto. A je pravda, že když jsme byli jako malí kluci, tak já, když vím, že jsem byl o 2 roky starší, tak jsem měl tu dominanci a možná jsem ji někdy zneužíval vůči mému bratrovi. To není, že nemyslím si, že jsem byl jako špatný, já jsem zase bratra jako hodně chránil v mnoha ohledech ve škole a tak, snažil jsem se být jako jeho ochránce. Pamatuju si, že jsem šel za učitelem na střední školu, který mu dal 4 vlastně za nějaký příklad v matematice a já jsem mu zaklepal takhle na dveře a říkal jsem mu, tady jste neměla být 4, ale 1. A já studuju na Vysoké škole ekonomické v Praze a ukážu vám proč. Tak jsem mu to ukázal a dal mu 1. Takže já jsem hodně, bylo to hodně i do té pozitivní strany. Aha. Ale takhle to prostě v dětství bylo, nikdo mi to nenaučil, moji rodiče oba 2 skvělí lidi, ale byla jiná doba než dneska ohledně toho a prostě neřešilo se to. A mně se tohle zdálo pravidelně a bylo to nepříjemné. A lidi, když mají tyhle nepříjemné sny, tak se jich snaží zbavit. A já, protože jedno z těch cvičení, které zase učím i v té Lucidní akademii, práce se zrcadlem, jsem se večer na sebe díval do zrcadlem a říkal jsem děkuju za tyto sny. Takhle jsem se díval sám sobě do očí a říkal jsem děkuju za ně. Moc se těším, ať prosím přijdou znovu. A takhle jsem se těšil, až na ten negativní jsem přijde znovu. Já jsem chtěl, aby se mi to zdálo, protože jsem viděl, že se to tělo snaží něco řešit, léčit. Představoval jsem si ty sny. A přišlo to. Přišel sen asi po 8, 9, 10 dnech, po zhruba 2, 3 týdnech, kdy se ten sen opakoval třeba 6x, 7x, různé sny, stejný pocit. Přišel sen, kdy jsme s tím bráchou stáli, já jsem plakal a objeli jsme se a vlastně tam byla ta láska a bylo to vyřešené, to téma. Pak už se mi to nezdálo. Takže něco se tam snažilo dořešit. My s mým bráchou dneska máme skvělý vztah, jakože rozumíme si toto, tamto, moc se nevídáme, ale všechno je tohle, ale víme, jak to bylo tehdy. A toto pro mě bylo důležité vyléčení určité emoční rány. Takže ten postoj k tomu snu je důležitější než ten sen samotný a čím více naučíme pracovat s tím postojem a s těmi technikami, které jsou ve snové terapii, tím krásnější, hodnotnější potom ten život je. Vy jste několikrát už popisoval, jak sny a realita spolu souvisí. A já mám takovou zkušenost, typicky, když jsem se učil o Zkouškovým, že prostě moje sny byly zase jenom učení a bylo to prostě strádání. Já jsem měl pocit, že jsem si vlastně neodpočinul. Prostě jsem celou noc počítal integrály, celý den jsem počítal integrály. A strašně jsem tím trpěl v tu dobu. Jo. Jakože fakt to byly sny, kterých jsem se chtěl zbavit, protože nic mi nepřinášeli, jenom bylo to jako, že jsem chycený v nějaký smyčce a nemůžu usnout a prostě furt se jenom dál učím. A bavil jsem se o tom i s bráchou, třeba říkal, že to má úplně stejný a že to má třeba i když celý den hrál na počítači, že potom jako usíná a vlastně dál hraje na tom počítači a pak když vstane, tak neměl ten předěl mezi realitou a snem. A to je vlastně to, k čemu se chci dostat. To když se takhle stane, že realita a sny začnou splývat. Jestli to může být problém, nebo co to může znamenat, nebo jak to řešit. Jasně. Je to vždycky o té interpretaci toho snu, takže například u těch počítačových her nebo u těch, řekněme, lidí, kteří se dívají na horory například, tak pak se jim často zdají nějaké děsivé sny a podobně. Proto já doporučuji lidem, dívejte se na vtipné, zábavné, láskyplné filmy. Takže třeba romantické komedie jsou prostě super, jo. Simpsonovi jsou fajn po většinu času a tak dále. Vlastně jako na nějaké věci, které jsou, řekněme, jako sranda, zábava, láska a tak dále. A neobklopujte se těma psychologickými, protože dneska třeba ty horory, já se dostanu i k tomu, ono to spolu hodně souvisí.
ty horory dneska jsou založené na té psychologii, která vás má fakt emočně jako zúžit. Úplně, vás má to úplně jako pohltit emočně, aby to byl dobrý horor. A to je problém z hlediska světa snu, protože my víme, že ty pocity se přenáší do světa snu, pocity přenáší ty obrazy do světa snu, takže potom to výrazně negativně ovlivňuje ten svět snu. Takže já lidem říkám, nedívejte se na horory, dívejte se na komedie, na láskyplné věci, na inspirativní videa, tam prožívejte ty silné pozitivní emoce a rozvíjejte je, ať vás to pozitivně ovlivňuje. A to jsou ty dvě odlišná témata. Pokud jsem student, celý den se učím a u toho zažívám takovou tu křeč často podvědomou, jak ta zkouška vlastně dopadne a co to je a tam toto, tak se to téma přináší do světa snů. Ale to není nutně špatně, protože a je dobré těchto snů se taky nesnažit zbavit, jo? Protože tady ty sny můžou být pozitivní. Oni tím, že se vám o tom zdá, když se učíte nějakou novou věc, tak hodně zjednodušeně se dějou dvě věci. Jedna je v non-REM fázi a jedna je v té REM fázi. A na tom učení se to hezky chápe, byť to funguje v jakékoliv jiné oblasti života. Když se učím nějaké věci, tak ta non-REM fáze ty věci ukládá a posiluje. A ta REM fáze dělá to, že je takhle řadí mezi ty existující uložené posílené věci a vytváří ty souvislosti. A oni ty fáze takto na sebe navazují. A díky tomu vzniká velmi důležitý učící proces. Když se vám navíc o tom tématu zdá, tak to ještě víc posiluje tu schopnost toho učení. Samozřejmě to není příjemné, když ten mozek už jako je toho na něj hodně, tak jsou to nějaké negativní sny nebo smyčky, jak popisujete, o to víc je potřeba pracovat s tou vizualizací, že ty sny jsou krásné, že přidává tam tu lásku k tomu, což někdy u toho učení je problém, protože, a to se dostáváme zase ke společenskému tématu, že se učíme, bychlujeme z paměti věci v době, kdy máme všechny informace dostupné na jedno kliknutí. Jako proč to děláme? Jo, proč vlastně tohle děláme? Proč se neučíme věci, které milujeme nebo které nás fascinují? Proč ve škole se neučíme kritickému myšlení nebo nějaké týmové spolupráci? Nejsme hodnocení za nějaký jako skutečný rozvoj. Proč se ve škole neučíme, jak vydělat peníze, jak se prodat, jak být šťastný? Proč se ve škole učíme vlastně skripta nějakých spoustu věcí, které dneska takhle vezmete do telefonu. A telefon nejenom, že vám to najdete na Google vlastně za sekundu, ale zároveň dneska je umělá inteligence, která jenom řeknete, co chcete najít. A ona to přesně najde a vypíše ještě k tomu z kvalitních zdrojů, takže vy ani nemusíte, i když nevíte, co hledáte, tak to najdete. Dneska stačí to trochu popsat. Takže jsme v době, kdy tohle mozek ví a mozek tímhle trpí. Proč se to vlastně jako učím? Jo? Podvědomě to může být. Proč? Abych složil zkoušku? K čemu to je? Proč, pro Boha? A tady ty tlaky, nevyřešené otázky, které nedávají smysl, často na podvědomé úrovni, tak můžou vést tomu, že ty obrazy jsou negativní a nepříjemné. A řešení je nebýt součástí Matrixu. Ale to je těžké řešení. Já jsem součástí Matrixu, já mám vysokou školu, ale ne. Mě vysoká škola i hodně přinesla, cesta úspěšných a tak dále, dělal jsem hodně pozitivních věcí. Ale to se dostáváme, jako ono tohle už hodně souvisí s hlubšími tématy a s psychologickými věcmi. No a pokud jde o to, že celý den hraju hry, a pak se mi to v noci zdá, tak tam každému ten význam rád interpretuju, nehraj celý den hry. Tam je to jednoduché, už ti z toho hrabe. Jo, jakože... Já myslím, že to je i s tím učením, že to je úplně stejný. Jasně, ale u toho učení se s tím ještě dá nějak pracovat z toho chápání té snové fáze REM. Jo, že když fakt se k tomu nějakým způsobem postavím a využívám ten svět snu na to, aby se líp ukladaly ty informace, aby se dobře vyspal, tak je to pozitivní. Což u té hry počítačové já nepotřebuju žádné kreativní vhledy, nic. Jo, tam to je vlastně něco, jako kdy už ten mozek říká, hele, jako brzdi. Už je to moc, jo, už jako Uber, já to sám znám. Já jsem sám vášnivý hráč, teď už moc nehraju, protože jenom v nějakých volných chvílích, protože večer jako vůbec už. Jo, večer by televize doma neměla běžet, měla by vypnutá kvůli melatoninu, takže večer u mě červené světlo, lampičky a tak dál. Čtu si třeba pod červeným světlem, ale to červené světlo by mělo být vlastně pod vašima očima a nad tou knížkou, aby to bylo tyhle principy, a to je zase na delší dobu, a teplé barvy a tak dále. Takže s tímto vším pracuju, aby ten spánek byl dobrý. Přes den si rád občas zahraju chvilku něco, když mám ale většinou spíš studuju, učím se nějaké věci, nemám tu nutnou potřebu, není toho moc. Ale když jsem hrál hodně,
nějakou hru třeba jednu, tak to, že se mi přenesla do světa snu, už byl signál, že je potřeba ji smazat a je potřeba skončit, protože už ty jsi neříkali, už jak je to ve snu, tak už si říkám, už jako je to hodně. Já to měl úplně stejný. Mimochodem, u jaký hry jste to třeba měl? Myslím si, že si nevzpomenu. Já jsem hrál hodně mobilních her, blbostí a u těch počítačové hry jsem hrál jako malý, takže já nevím, co jsem hrál. Assassin's Creed jsem hrál, když jsme byli malí kluci, Far Cry, no a tyhle vlastně. To je jen taková... Jo, jasně, rozumím, ale... Jo, paradoxně nejvíc tohle dělo, když jsem hrál šachy. Aha. Že potom jsem prostě, a to je zase ta smyčka, že jako kdybych si nedokázal odpočinout v tom spánku, jako kdybych prostě neměl ten únik a dál ten mozek jako pracuje naplno a nemůže si odpočinout. No. A mimochodem všiml jsem si, že se mi to často stává, přesně tenhle pocit jako nějaký smyčky po alkoholu. A nemusí to být vůbec moc, jako 2 skleničky vína třeba, ale stejně potom jako ten spánek nestojí za nic, což je taky zajímavý téma, vy už jste to nakousl, to je spánek a alkohol, že jo? Ono totiž s tím alkoholem jde o to, že stačí sklenička a my máme takový celosvětově hloupý návyk, že pijeme alkohol večer před spaním, což je problém. Alkohol výrazně negativně působí na celý spánek a hlavně na snovou fázi REM. Jde to hezky vidět u alkoholiků, kteří tu snovou fázi mají tak zdevastovanou, že ty sny, které chtějí, aby se jim zdály, přechází do reality a oni mají halucinace v probuzeném životě. Protože se těm snům nedaří prorazit v té snové fázi, protože to nejde, protože ten alkohol to úplně jako blokuje. A alkohol je opravdu velký zabiják snové terapie, lucidního snění. To neznamená, že nebudete mít sny. Neznamená, že nebudete mít velmi živé sny, ale nedělá to, co to dělat má. Takže třeba já jsem abstinent. Já alkohol nepiju vůbec. Možná někdy příležitostně si dám třeba birel, ve kterém je trochu nějakého 0,5% nebo něčeho, ale nevím. Ale jinak jako alkohol nepiju a rozhodně bych lidem, kteří alkohol pijí a chtějí rozvíjet svůj potenciál, tak bych jim chtěl říct, aspoň to nedělejte jako večer. A dejte si to třeba k obědu, nějakou jako skleničku nebo něco. Ale tohle je z hlediska spánku a snění jako hodně devastující i ve velmi malé formě. Takže tomu bych se úplně vyhnul. Vrátím se zase k lucidnímu snění. Když já si uvědomím, že je to sen, tak často mám problém s tím, že v tu chvíli, jak si to uvědomím, tak ten sen přestává být stabilní a já se vlastně začínám probouzet. Myslím si, že to je něco, co se děje hodně lidem, kteří se snaží lucidně snít. A chtěl jsem se teda zeptat, jaký techniky můžu použít k tomu, abych ten sen udržel stabilní. Ať už to jsou techniky jako přímo v tu chvíli, kdy jsem v tom snu, anebo třeba, jako jste říkal, ten body scan, kdy to není přímo ovlivněný v tu chvíli, ale má to nějaký dlouhodobý vliv. Jo, dobře. Tak nejdřív to, co je pro lidi atraktivnější a je to samozřejmě účinné, ale ne tak, co řeknu, potom se nuda trošku, ale je to účinné, tak to v tom životě někdy bývá. Tak je to velmi časté téma. Mám lucidní sen, najednou, že jsem ve snu a ten sen skončí. Je potřeba nebýt z toho nějak extra vzrušený z toho, že mám ten sen, hlavně pro začátečníky. A spíš ho tak jako jemně a úplně uvolněně, jo, aha, tak fajn. Takový ten přístup, ten postoj v tom snu, tak jsem jako ve snu, jo, tak co. Jo, takže pohoda, procházet si to, nebýt pro to vzrušení nás toho snu, jo, teď jsem konečně ve snu, už se mi to povedlo a hned jsem probuzený. Takže je potřeba hlavně zůstat v klidu, v pohodě, to je první věc. Existuje spousta stabilizátorů, které pomáhají ten sen udržet. Hodně z nich se týká technik, nevím, do jaké hloubky zacházet, ale třeba jedna z těch technik, aby to nebylo matoucí pro lidi, no, tak to já se k tomu možná ještě dostanu, ale dělají se různé věci. Někdo třeba ve snu padá na záda. A tím, že vlastně jako má ten pád, tak ho to uvolní a prodlouží se ten sen. Některé věci mě se ani u snílku moc neosvědčily. Asi to řeknu, ale bude to možná pro některé lidi trošku matoucí. Existuje technika, která se jmenuje test reality. Ta technika se primárně neprovádí ve snu, trénuje se v probuzeném životě a je to o tom, že 10krát, 12krát denně děláte nějaký rituál a ten se potom přenáší do světa snu. Takže třeba my tady sedíme, já se podívám na stůl, předchází tomu nějaký akt zpochybnění reality a vidím třeba, že na tom stole jsou tady nějaké takové tečky nebo něco, co by tam třeba úplně nemělo být, co tam třeba nedává smysl, podívám se na to, je to možné, že je tady zrovna tady jako ta dírečka, tečka, dává to smysl, jsem ve snu a zkusím fakt procítit,
že možná jsem teď ve snu. Čím víc to budu cítit, tím je větší pravděpodobnost, že ten test reality přinese do toho snu. A potom, kdy tohle fakt se mi povede procítit, nebo i když se nepovede, tak pokračuju dál a dělám ten test reality, což je fyzický rituál. V mém případě třeba test reality je to, jeden z nich, že tlačím ukazováčkem proti dlani druhé ruky. A to dělám, takže jsem ve snu, je to možné, tlačím tím ukazováčkem proti dlani druhé ruky a pokud ten prst neprojde, což teď neprojde, tak vím, že jsem v realitě. Pokud ten prst projde skrz tu ruku, tak vím, že jsem ve snu. A potom když to dělám 10krát denně, tak se to přináší do toho světa snu a tam to potom udělám v tom snu a zjistím, že jsem ve snu. Tak nepřenese se to tam i s tím, že by se ten prst zastavil? Dobrá otázka, ano. Testy reality mají nějakou pravděpodobnost úspěchu. Aha. To znamená, když mám někdy hodně živý sen, do kterých typicky vstupuji, lucidní sen, do kterých vstupuju přímou cestou, tak si říkám, je to možné, jsem ve snu, udělám test reality a on nevyjde. Ten prst neprojde ani v tom snu. Proto mám sekundární test reality, druhý test reality. Většinou dělám oba, i když vyjde ten první, protože většinou ty lucidní sny, když do nich vstupuju přímou cestou, třeba vstávám z té postele do snu, tak jsou natolik živé, že, a když jsem typicky třeba bydleli jsme v 5. patře a já začínám tím, že vyletám z balkónu. To nechcete být probuzení. Chcete fakt vědět, že jste ve snu na 100%. Teď bydlíme v 3. patře, takže to není moc lepší. Prostě nechci vyletět, dokud fakt nevím, že jsem ve snu. Takže dělám 2 testy reality. První je, že třeba tlačím proti té dlani, buď to vyjde, nebo to nevyjde, ale většinou to cítíte, že třeba tady se udělá nějaký důlek, stane se něco netradičního. Oblíbený test reality je zpětný pohled na ruku třeba. Když se podíváte na svoji dlaň, vidíte 5 prstů, podíváte se úplně jinam a pak se znovu podíváte na tu dlaň a najednou na třeba 6 prstů nebo 12 nebo něco, taky někdy používám, ale nejvíc používám ten. No a potom mám druhý test reality a ten mi funguje velmi dobře, je dobré, aby si člověk našel z těch testů reality, který funguje nejlíp jemu, a to je telekineze. Takže v tom snu si najdu nějaký předmět a nechám ho jenom vznést silou vůle. A to mi většinou zafunguje, nebo tento mi zafunguje vždycky. Takže to vím, to je můj druhý ověřovací test reality. A takhle poznám, že jsem ve snu a můžu v tom snu pokračovat. Proč se o tom bavím v tomto tématu? Protože testy reality jsou zároveň jeden z nejlepších prvků na stabilizaci snu, na prodloužení toho snu. Takže pokud chci prodloužit sen, tak mě prostě udělám test reality. I když vím, že jsem ve snu na 100% a chci prodloužit tu jeho délku, tak udělám ten test reality, protože tím jako uklidňuju tu mysl, zvědomuju to a ten sen je delší. Takže testy reality jsou zároveň výborným stabilizačním prvkem toho snu, když chci prodloužit jeho délku. Takže to a těch technik je spousta. Někdo říká točit se dokola, jako s něčím mám lepší zkušenosti, někdo třeba křičí do toho snu a podobně. Obecně platí zůstat v klidu, nenechat si něčím rozhodit, nejít tam silou. Často, když létám ve snu, nebo když létáme ve snu i v lucidní, tak nás to někam táhne. A nejde nám vlastně letět tam, kam chceme. Nejít do toho silou a nechat se třeba dotáhnout někam, jo, a tak dál. To dělám často já, že vlastně, i když si uvědomím, že je to sen a už ho můžu ovládat, tak tomu nechávám volný průběh a postupně třeba přebírám kontrolu a tím se mi nestane přesně to, že bych si řekl, jo, to super, teď už to můžu ovládat a probudím se. Ono i pro účely snové terapie je mnohem lepší záměrně tu luciditu, tedy tu vědomost ve snu snižovat, paradoxně. Takže když si člověk uvědomí, že je ve snu a najednou ví, že ve snu může všechno ovládat, tak je paradoxně často lepší nechat ten sen prostě plynout a nesnažit se v něm být tak vědomý. Můj krásný příklad, starší, jeden z nejsilnějších zážitků, které jsem měl, moje teta, kterou jsem měl fakt rád jako malý, miloval jsem ji, úžasná žena to byla, tak umřela lehce po 30. roku života. Asi to byla leukémie, nevím, ale ono to tehdy bylo složité, že ani ti doktoři toho moc jako nám neřekli a tak. A já jsem tehdy byl malý kluk a nepochopil jsem to. Moje mysl tehdy nepochopila, jak může tak mladý člověk umřít. Nedošlo mi to. Navíc jsem tam měl tu emoční vazbu, takže vznikla emoční rána. A ve chvíli, kdy jsem už jako hodně ovládnul lucidní snění, tak jsem viděl, že se s tou tetou chci potkávat a chci tohle řešit. Bydleli jsme tehdy v Poděbradech, v takovém jako nouzovém bydlení a já jsem tehdy ležel na zemi, na spacáku jsem vstupoval do lucidních snů, což je mimochodem taky super, když se vám nedaří lucidně snít a děláte ty přímé techniky vstupu do lucidních snů, které třeba učím ty snílky v lucidní akademii, tak je dobré změna prostředí. Třeba měkké postele, teďka mám doma to, že máme manželskou postel, kde jsou měkké matrace, měkčí, střední tvrdost a pak mám ještě vlastní postel vedle v místnosti, kde je tvrdší matrace. Takže když typicky ráno vstanu
po těch 7 hodinách spánku, tak já dneska můžu spát klidně 8 hodin, protože ten body scan je jako najetý, takže se mi to často povede. A když nic se neděje, aspoň mám za sebou body scan, začal jsem den relaxační technikou, super, chválím sám sebe, jsem vděčný, nezažívám křeč, tak se přemístím na tu druhou postel, ta změna prostředí, ta změna tvrdosti, ta změna taky pomáhá tomu, je zajímavý princip, jak vstupovat do lucidních snů. Tady jsem byl na zemi, na spacáku, na karimatce a uvolňoval jsem tělo, představoval jsem si, že vstupuji do snu, dělal jsem tu techniku, vstal jsem do snu a byl jsem plně lucidní. Byl jsem fakt třeba na 8, na 9 z 10, jakože jsem věděl, že jsem ve snu, věděl jsem, že to je sen. Byla tma, byl jsem přesně v té místnosti, do které jsem šel. A měl jsem v hlavě ten záměr, že se chci potkat s mojí tetou. Šel jsem dolů po schodech, tam to pořád vypadalo stejně jako v té místnosti a když jsem otevřel dveře, tak už to prostředí bylo trochu jiné. Nic jsem neměnil, nic jsem nedělal a nechal jsem se vést tím snem. Nenutil jsem to prostředí, měl jsem tam ten záměr setkat se s tetou, ale nechal jsem se vést tím snem, takže jsem prošel a došel jsem až k prádelně. Tam jsem otevřel dveře a byly tam takové 2 dámy a já jsem mi říkal, já se jdu potkat s tetou mojí. On říkal, jo, tam si sedněte dozadu. Tak jsem se tam sedl k těm pračkám, seděl na té židličce a čekal jsem na to, než přijde teta do té prádelny. Čekal jsem chvilku, díval jsem se ke dveřím, nikdo nepřicházel a po chvilce se teta objevila ve dveřích. A vešla dovnitř, přišla, sedla si se mnou a začala se mě vyptávat, jak se mám, co dělám, co zrovna jako řeším v tom životě a tak. Tak jsem mi vykládal, že to je super, že mám ty projekty, tu cestu úspěšných a tak dále, že mě to baví, pořád jsem povídal a to a pak jsem mi říkal, teto, já jsem se setkal s tebou, abych se něco dozvěděl o tebe, nebo ani abych mluvil jako s tebou, takhle to. A teta se na mě podívala v tom snu a říkala, víš Honzo, já jsem tady dneska chtěla být jenom pro tebe. Takže jsem ráda, že se to takhle stalo. A tak ten sen jako skončil. A já jsem si uvědomil, že je fajn, když já nejsem v tom režimu ega, kdy jenom někomu říkám, ale když jsem tam fakt jenom pro ty lidi. Mě to hodně obohatilo tehdy třeba v nějakém mentorování, koučování lidí a podobně, tady ta zkušenost. Když jsem se zaměřoval na to, co mi ta teta ukázala na jejím příkladu, tohle byl hodně silný moment, jako v té snové terapii. A když potom tohle zažíváš, tak už není cesta zpátky, že by si řekl, tak já se těm snům teď budu věnovat trochu míň. Jak vlastně si tímhle fakt projdeš, tak a nebyl to zdaleka jediný zážitek. Měl jsem jeden zážitek, který byl podobný LSD dýchánkům. Vstupoval jsem z jednoho snu do druhého, tak jsem přeskakoval, zažíval jsem různé intenzivní rituály, tlukot, fakt jsem cítil a tak dále. A jeden z těch snů, co tam byl, tak a to někdy dělám, že vezmu něco ve snu takhle do ruky a snažím se s tím probudit. Jednou se mi to povede, pak sem přijdu znovu a ukážu ti, co jsem si z toho snu vynesl do reality. A zatím se mi to teda ještě nepovedlo. To jsem zvědavej, ty jo. Jo, už se blížím, už to fakt cítím. Někdy to fakt cítíš v té ruce ještě těsně před tím probuzením a pak se díváš a není to tam. Ale nějaká typicky mince nebo něco, ty, jak si začnu nosit zlaťáky. Ale já jsem to dělal taky, teď jsem si vzpomněl. Ale jak si začneme nosit zlaťáky ze snu, tak už to už tady ani nebudeme, to budeme úplně někde jinde, ale já si teda nestěžuju, já jsem rád tam, kde jsem. Ale ne, mně se to povedlo totiž. To ti řeknu. Já jsem to držel v ruce, byla to nějaká taky 10 korun, blbost, nějaká prostě malá mince a najednou jsem se probudil a říkal jsem si, jo, je to tady, mám to tady. A byl tam můj otčím, seděl tady proti mě otčím a říkal jsem si, dívej, mám to tady. A o čem se nedělal? A já za chvilku, tyjo, já jsem vlastně pořád ještě ve snu. Falešné probuzení, víš? Jo. A on, jo. A já jsem pořád ve snu, takže mi to zase nepovedlo. A tak ten sen předtím nebyl lucidní, nebyl. A teď jsem se falešně probudil do druhého snu a já jsem ve snu. Nevadí. Po mojí levici seděl dědeček. Už nežil. 90 let se dožil dědeček. A už nežil. Tak jsem mu říkal, tyjo, dědo, úžasný člověk. A říkal mi, co bys mi jako doporučil, nebo co bych měl dělat pro to, abych se v životě posunul. A položil jsem mu jednu konkrétní otázku na jedno konkrétní téma, které je pro mě hodně osobní, takže nebudu zmiňovat, ale není to podstatné pro účel toho snu. A ten dědeček měl takové červené tváře, vypadal krásně v tom snu a tak se na mě šibalsky usmál. A většinou, když se mi smějou lidi ve snu, tak je to jako špatně, jak mi nic neřeknou. Tak jsem si říkal, no to teda zase nic. Ale on mi to řekl. A on mě řekl, víš, a on mě naučil techniku v tom snu. Kterou jsem tak nějak věděl, ale v té REM fázi, jak se spojí ty věci, tak mě to naučil. A naučil mě techniku vypisování budoucnosti. Že my často máme nějaké tabule vizí, že si lidi dělají tabuly vizí nebo nějaký roční cíle, roční vize a podobně. Ale on mi naučil techniku procesu
práce z budoucnosti, která funguje na tom, že máte sešit, nějaký krásný, hezký sešit a do toho si v přítomném čase píšete vaši vysněnou budoucnost. Ale děláte to třeba každý týden 3x, 4x, 5x a neustále takhle píšete zrovna o čem chcete. V přítomném čase vaši vysněnou budoucnost. Ten proces je důležitější, než to, že si jednou udělám nějaký vision board, který hedonická adaptace funguje, takže mě po čase přestane přitahovat emočně. Ten proces, kdy jsem pořád v tom s tou hudbou, je zásadní. A tuhle techniku mi přidal dědeček v tom snu. Techniku, kterou já už jsem někde věděl v sobě, ale potřebovala se pospojovat v rámci té REM fáze dohromady. Velmi mocná technika, kterou využívám v životě, učím i jiné lidi nějakým způsobem v rozšířené formě. Takže tohle mě naučil a pak to mělo nějaké právě pokračování, když jsem říkal, dědo, tyjo, děkuju, to je fakt super, už můžu skončit. Zavřel jsem oči, že se probudím a teďka najednou jsem a jsou tam takový frajeři v bílých pláštích a stojíme prostě u toho ohně a já další sen, super, už taky to intenzivní. A to bylo teda silný zážitek, protože to byl pořád jeden celý zážitek a tam jsme stáli u ohně a hrála hudba a měli jsme si najednou projít nějakým rituálem a já jsem fakt cítil velký tlak na hrudníku a jsem měl jako chvilku strach, jestli z toho nebude nějaký jako záchvat úzkosti nebo infarkt nebo něco. Fakt to bylo jako silné emočně, ale bylo to něco krásného. Na jednu stranu. A tímhle jsem si vlastně s nima prošel. A pak byla ještě předfáze 1. Bylo to třeba 4 falešné probuzení byly během jako jednoho snu, ale byl jsem překvapivě vědomý v nich, jakoby v těch probuzeních. A když jsem to popisoval právě jednomu člověku takhle na podcastu, tak říkal, tyjo, já jsem byl na LSD dýchánku a my jsme tam tohle zažívali taky, ty to děláš ve snech a já to dělám ve snech, přirozený změněný stav vědomí, tohle tam vlastně jde dělat. Lidi říkají, my jsme prostrčili ruku normálně takhle stolem a podobně. Jo, já to dělám ve snech. Takže jenom já to přirovnávám k tomu, když by si každý den dal k snídani LSD nebo nějaké psychedelikum, příklad, tak za prvé to není úplně asi prospěšné, jakože takhle pravidelně, ale za druhé počase si na to zvykneš. A už ti to tak nějak, jako za prvé to nebude mít už takové účinky a za druhé už ti to tak nějak jako, bude to fajn, ale už na to tak nějak zvyklý. A my jsme si takhle zvykli na ten svět snů, když je máme každý večer. My to bereme jako něco, co se nám prostě nějak děje, protože to je pravidelné, protože to od dětství známe. A přestali jsme si vážit té super schopnosti, toho super daru, který ten svět snů přináší. A na to se snažím lidi zase trošku jako víc napojit. Toho já si teda vážit nepřestávám. Já naopak, možná je to tím, jak moc ty sny prožívám, ale jako je to pro mě hodně důležitý. To je jedno. Mě ta vaše odpověď vnukla otázku, jaký, neřeknu schválně nejlepší, ale nejsilnější zážitek ze snu máte. Hodně pro mě náročná otázka, protože bych potřeboval mít tady svou deník snu, asi ho budu nosit. Já fakt někdy se na to chci zaměřit a chci vzít ty moje sny a spíš ani ukazuju konkrétní proces interpretace. Jak teďka píšu ten e-book, tak říkám vždycky lidem, ono to je těžké, protože my fakt chceme tu jednoduchou odpověď z té role oběti. Takovou tu řekni mi hned, jak to je, toto, tamto. A já se spíš s lidem snažím říkat, když vám ukazuju interpretaci svých snů, nebo interpretaci snů, ke kterým došli lidi, se kterými jsem pracoval. Sledujte ten proces. Ne ten výsledek, ten proces, jak se k tomu došlo. Takže tohle je náročné. To s tetou bylo hodně silné, co jsem popisoval. Z toho jako nějakého momentu zážitku. Potom jako velmi silný sen s přesahem do reality byl sen, na základě kterého jsem našel svoje ukradené kolo. To klidně řekněte. Jo, můžu, no. Bydleli jsme v Berouně, tu jsme se přestěhovali a ze sklepní koje zamčené normálně mi ukradli kolo. Nikdy předtím se mi to nestalo, tak jsem tam stál a to kolo nemělo valnou hodnotu. Už když se kupovalo, tak stálo třeba 11 000 a měl jsem 15 let, takže to kolo asi, ale vypadalo dobře, do dneška vlastně vypadá dobře, ale asi ten zloděj na základě toho to usoudil, že by to mohlo být jako hodnotné kolo. Mm-hmm. Což nebyl dobrý soud. Ale pro mě, když jsem tam stál a neznal jsem tu zkušenost, tak to bylo narušení toho osobního prostoru, ta silná emoce. Najednou mě může někdo jako okrást, může mi někdo sebrat takhle jednoduše můj majetek. Bylo to nepříjemný pocit, velmi nepříjemný pocit. A jediný můj záměr, a v té době je to těžké takhle to přenést do světa snu, protože jsme hodně zahlcení tím pocitem na první dobrou, takže nemáme to. Takže to trvalo pár minut, když jsem byl v tom sklepě, ale říkal jsem si, aha, tohle je příležitost řešit to ve snu. A já jsem toho hned využil v té době, kdy jsem byl v tom sklepě a cítil jsem ten pocit. Zavřel jsem oči, prožil jsem ten pocit toho negativního
pocit, nebo procítil jsem ten pocit, ten negativní ve svém těle, kde je, jak opravdu vypadá, a na základě něho jsem vytvořil snový záměr, tu představu o tom, že si o tom nechávám zdát, vysílal jsem ho do světa snu. S tím záměrem vyléčit emoční ránu. Nic jiného v tom nebylo, jenom tenhle záměr. A nevím, jestli to bylo 2 dny na to, nebo 3 dny na to, myslím si, že to bylo tak druhou noc, se mi zdál sen. Mimochodem shodou náhod, první sen, který jsem si zapsal do nového deníku snu, nově založeného. A byl to sen, ve kterém s mojí manželkou jsme tak seděli u stolu a obědvali jsme. A obědvali jsme na vlakovém nádraží v Berouně. A jedli jsme a já najednou vidím, tam bylo sklo, já najednou vidím, jak mě někdo krade kolo na tom nádraží. Tak si říkám, musím toho zloděje chytit. Tak jsem tak stoupnul z toho stolu, šel jsem, tak tady jsme vlastně takhle obědvali a já jsem šel k tomu východu a natáčel jsem si ho, abych ho rozhodil, že si ho točím. Vůbec to nerozhodilo, toho zloděje. Vůbec. Tak jsem si říkal, musím najít nějaký jiný způsob, jak ho rozhodit. Musím se k němu dostat rychleji, nestihnu to, pokud půjdu dokolo. Tak jsem, abych se k němu dostal, tak jsem musel projít takovým velkým proskleným prostorem. Nevím, jestli to bylo sklo nebo jiný materiál, ale musel jsem se přes něj dostat, abych byl rychlejší. Tak jsem tam šel, dostal jsem se přes ten prosklený prostor a šel jsem proti tomu zloději. Začal jsem na něho křičet a oni fakt utekli. A to kolo tam zůstalo. Trošku narušený zámek nebo něco a pak už to nebylo tak podstatné, ten děj toho snu, že jsem vlastně přišel k tomu kolu, byli tam nějací lidi, že jsme se bavili a tak dále. Ráno jsem se probudil a říkal jsem si, to zajímavý sen, tak jsem se začal zapisovat a podtrhl jsem si tam 2 věci. A první věc byla vlakové nádraží a druhá věc byl ten velký prosklený prostor, který jsem překonával v tom snu. To byly 2 základní symboly, které jsem fakt měl v tom deníku, jakože jsou podstatné. A říkal jsem si, musím to zkusit, protože si pohrávám samozřejmě s tou spirituální hypotézou, že část našich snů má přesah do nadvědomí, ze kterého můžeme čerpat, stejně jak třeba, jako to je to moje hypotéza, to berte jako s nadhledem, ale rád jdu, jako když to jde, když to není znásilné, tak rád tomu jdu trochu naproti a bavím se tím, tak jsem si říkal, musím se na to hlavní nádraží jít podívat. A uběhlo pár dnů nebo nějaká doba, já jsem tam nešel, znáte to, práci, toto, tamto. A jeli jsme z Kutné Hory z návštěvy rodičů mojí ženy. Jsme se vraceli do toho Berouna. Přijeli jsme do Berouna a byli jsme na tom vlakovém nádraží v Berouně. A já si říkám, Honzo, moje manželka těhotná tehdy, čekala o lůžku, já jsem si říkal, Honzo, zastav se, buď pozorný, dívej se kolem sebe, jsi na vlakovém nádraží a teď máš tu příležitost, blatma. Procházeli jsme tím vlakovým nádražím, tak jsem se díval takhle a samozřejmě nic, nikde, ne, prostě vlakáč. Tak nic. A tak jdeme a jsme pořád na tom vlakovém nádraží a moje žena už spěchá k autobusu, protože tam autobusy jezdily velmi nepravidelně a tím, že byla těhotná, venku byla zima, byla tma, tak spěchá. Ale já jsem si v klidu šel a říkal jsem si ještě jako to navnímej a tak jsem šel, manželka, rychle pojď, a jasně, hned tam dojdu. A teďka najednou jsem se takhle podíval doprava a proti mně byl ten velký prosklený prostor, co byl v tom snu. A byl to Bike Tower. Byla to věž s těmi koly. Bike Tower. Ten prostor, já nevím, jestli to je plexisklo nebo něco, ale prostě to vypadalo jak v tom snu ten prostor, který jsem musel překonávat. Tak jsem si říkal, úplná tma, nešlo vidět. A já jsem začal chodit dokola toho Bike Toweru a našel jsem tam to svoje ukradené kolo v tom Bike Toweru. Zavolal jsem policii, ti přijeli, trvalo to hrozně dlouho, než se ke mně kolo vrátilo, ještě několik měsíců, ale to už je asi nepodstatné. Moje žena tehdy jela domů a já jsem mi říkal, podívej se na první zápis a jediný zápis v té době v mém novém deníku snu a přečti si přesně, co tam je. A ona mi psala, wow, to je pecka, to snad není možné ani, jo? Jak je tohle, vlastně to by byla velká náhoda, kdyby se tohle, možná to byla náhoda. Já jsem vlastně člověk, který učí lidi sebereflexi, takže říkám, buďte otevření všemu. 2 strany mince, zajímavá věc. Říkali mi to kluci, jeden kluk mi to říkal na jednom podcastu, i když je něco hodně nepravděpodobné, že to je náhoda, i tak to může být náhoda. To je definice náhody. Souhlasím. Na druhou stranu, tady ta druhá strana mince, pokud všemu, čemu nerozumíme, dáme nálepku náhoda, neochuzujeme se tím v životě o určité možnosti poznání. To je ta druhá strana mince. A ten život je vlastně o tom, že balancuješ na hraně té mince.
Že takhle ta mince jede a vy balancujete na té její hraně. Že nepřepadnete na to, že všemu dáváte nutně význam z role oběti. Toto se mi stalo, snář říkal, že to znamená tohle vykladač snu, ale na druhou stranu nejste ani jako zabředlí v tom, že pokud to neprokázala věda, tak tomu prostě neuvěřím, protože vůbec jako je to o tom balancování pro mě na té hraně mince, kdy je potřeba, aby v tom byla hravost, abych se tím nenechal ovládnout, abych zůstával v roli tvůrce života. A tohle si myslím, že když se člověku povede, tak to má velkou sílu. Takže toto byl třeba zajímavý zážitek s přesahem do jako probuzeného života, docela jednoznačným, což bylo vtipné, protože já jsem chtěl vyléčit emoční ránu. Já jsem neměl záměr něco tam dělat a nakonec to mělo i benefit v tom, že jsem našel to kolo, takže kolo mám do dneška. Není to nějaká výzva k tomu, aby mě ho někdo snažil se zase ukrást, to prosím vás nedělejte. Možná už bych neměl... Tak to už by ho odradilo to, že víte, jak ho najít, takže... No, hele, možná některé lidi to spíš nakopávačka, aby to Skrilla fakt dokázal, že to dokáže. Ne, já nevím, jestli by znovu měl tu motivaci, protože někdy je těžké to, že máte nějaký problém a ten problém není tak velký, abyste měl motivaci, jako necítíte motivaci ho řešit. A v ten moment, když tam není ta motivace, ten pocit, tak jenom tak to přenášet do světa snu je nuda. Že fakt jako, ona jde samozřejmě znovu objevit ta motivace a v těch snech jde řešit spousta věcí, ale někdy i já mám takové jako výzvy, které jsou řekněme tak malé, že nemám třeba úplně motivaci je přenášet do světa snu. Stává se vám někdy, že máte nějakou vzpomínku, třeba někomu začnete vyprávět něco, a pak si uvědomíte, že se to nestalo v realitě, že to je vzpomínka na sen, že se vám to vlastně pomíchá, protože mně se to občas stává. A jako mám pár vzpomínek, není to nikdy nic významného, u kterých prostě nedokážu říct, jestli jsem to fakt zažil, nebo jestli se mi to jenom zdálo. Bude se vám to stávat často, nebo jinak. Někteří lidi mají strach z toho, že když se začnou věnovat rozvoji světa snů, že najednou ztratí ten přehled mezi realitou a sněním. Že jim to najednou začne všechno splývat. To není pravda, je to přesně naopak. Když se začnete věnovat rozvoji snu, tak naopak jste víc vědomí tomu rozdílu, víc to začnete všímat. Ale jsou různé zážitky, jako falešné probuzení, jako to, že najednou, když hodně si vybavujete ty sny, tak se najednou může stát, že třeba nějaký sen se vám zdá tak reálný, že si přemýšlíte, je to realita, nebo se mi to jenom zdálo, proto je dobré tam mít v tom deníku snu, abych to tam třeba našel, jestli to tam někde není. Takže mně osobně se to nestává tak často. Pracoval jsem se snílky, kteří to mají výrazně jako častěji, ale někdy se mi stane, že si říkám, tohle, jako stalo se to, nebo se mi to jenom zdálo, ale ono to ničemu nevadí. Dokud člověk dokáže být v té uvolněné roli tvůrce a neustále se k ní vracet. Ve chvíli tam je křeč, že třeba ztrácí nějakou sílu a podobně, tak ta křeč umocňuje ty bloky, ty rány, tu neschopnost toho světa snu něco řešit. Takže vždycky je důležité zůstat, já rád říkám, v té uvolněné roli tvůrce. Dneska ta společnost, když se podíváte, tak je celá založená na boji o pozornost. Což vede k tomu, že když všichni bojují o pozornost, tak se ji snaží ukrást vašimi způsoby tím, že ve vás vyvolají strach, nějaké negativní zprávy v médiích, nebo nějaký rozruch, nějaká kauza, nějaký mediální hon na nějakého člověka z nedávné doby, třeba na Jardu Duška, když to tady točíme. Snaží se vás vlastně takhle jako mediálně upoutat, rozbouřit, nahněvat nebo vyvolat ve vás strach, protože v ten moment můžou tu vaši pozornost směřovat tam, kam chtějí. Což samozřejmě je jenom nějaká jako ziskuchtivost a chamtivost a podobně, ale hlavně je to problém v tom, že vás odpojí od toho vnitřního klidu. Protože ve chvíli, kdy nejste v klidu a jste rozčekaný, tak nemáte pozornost vlastně k tomu svému tvůrci, uvolněnému, tak jak tomu říkám. A tohle je věc, kterou bude potřeba, aby lidi začali hodně rozvíjet. Už se o tom mluví. Univerzita Yale má celý kurz o štěstí, který je hodně o rozvoji klidu a který je na kurzeře dostupný úplně zadarmo pro lidi. Takže už se o tom ve společnosti mluví a čím víc budeme konzumovat ta média, která tohle dělají. Vemte si třeba, existují zpravodajské kanály, které vám ukazují tu největší tragédii světa v těch nejhorších barvách. Netvrdím, že lžou, vůbec ne, ale cílem není vás informovat, cílem je to ukrást vaši pozornost a na konci toho jako děsivého hudbou podbarvené reportáže vám řekne ten člověk tohle. Řekne vám, celou situaci sledujeme,
a budeme vás o ní průběžně informovat. Což znamená, vystrašil jsem tě, hrozí ti možná nějaké nebezpečí a zůstaň čumět na tu obrazovku, protože tam jsme a budeme tě o tom dál informovat. A to ti lidi okrádá o pozornost, kdy v době, kdy je velký problém záchvaty úzkosti, úzkost u mladých lidí, kdy ta roztěkanost je tak velká, že se nám dějou tyhle věci a my se potřebujeme učit vracet se k tomu vnitřnímu klidu. A ono se to potom vlastně projevuje i u těch snů. Když vidíte člověka, který najednou přesně narazí na tohle a já úplně ztrácím to povědomí a je takový roztěkaný, tak to je často způsobený tím, že ten Matrix ho už jako ovlivnil natolik, že nemá tu schopnost toho klidu. Ale čím víc je v tom klidu, tím víc to dokáže vyhodnocovat z postoje toho tvůrce. Bavit se tím, uvědomovat si, vracet se k tomu myšlení. A to je téma, které si myslím, že bude velmi aktuální, už dneska je, ale které prostě se bude muset společensky nějak vyřešit, protože ti lidi jako psychicky kolabují, mladí lidi, co vidím já kolem sebe. A myslím si, že to je škoda. Myslím, že to je škoda, když fakt stačí, dělali pokus, řeknu, nevím, jestli budu interpretovat úplně dobře, ale vzali muže a ženy a dali je do místnosti, kde je posadili na křeslo a cílem bylo 15 minut zůstat v klidu. A nic nedělat, 15 minut zůstat v klidu. Kdyby náhodou to nemohli vydržet, tak tam bylo tlačítko, které jim mělo dát jemný elektrický šok. A teď ten for. 23% žen, nebo přes 20% žen, víc než 1/5, místo toho, aby vydržela v klidu 15 minut, tak si nechala dát ten šok, než aby 15 minut vydržela v klidu. U mužů dokonce přes 60% mužů si nechalo dát ten šok jemný, než aby zůstalo sedět 15 minut v klidu. Přitom 15 minut denně zavřít oči a jenom zůstat sedět v klidu a pozorovat svůj dech je jedna z nejmocnějších, nejúžasnějších věcí pro rozvoj naší mysli, našeho duševního klidu, pro rozvoj lucidního snění a snové terapie. To je to, že byste se ptal na tu stabilizaci těch snů. A já jsem řekl, že řeknu tu nejnudnější věc, která je nejvíc přínosná, a to je meditace. Meditace je nejvíc podceňovaná, ale nejhodnotnější technika pro lucidní snílky. Ve chvíli, kdy meditují, tak se významně zvyšuje stabilita těch lucidních snů, i těch normálních, i té meditace, protože trénují vědomou mysl v probuzeném životě a to její vědomé zaměření se přenáší do toho světa snů. 15 minut, jenom jako pro začátečníka jenom pozorovat svůj dech, nosní dírky, nic jiného, jo, jako úplně to stačí. Jenomže to je nuda. Lidi chtějí zábavné techniky, lidi chtějí atraktivní žrádílko, tohle je prostě nuda, ale tak to je, no. Toho si všímám všude kolem sebe, všímám si toho i na sobě vlastně, že když prostě třeba bych, nevím, otevřel si Instagram a chvilku bych scrolloval, tak se mi tak strašně zkrátí a zhorší pozornost, ano. Že když bych potom hned měl pracovat na něčem, na čem se potřebuji fakt soustředit, tak toho nejsem schopný. A jako je mi jasný, že se to bude propisovat i do těch snů, že prostě když před spaním budu scrollovat na Facebooku nebo něco, ano. Tak jak můžou vypadat ty sny asi, že jo? No samozřejmě. A je to jako, tohle je velké téma a je to tak, jak to popisujete, no. Já vám tady zkusím ukázat jednu věc. Já třeba Instagram se přiznám, že používám. Jenom jsem ho naučil, divákům to řeknem, co nás poslouchají. Vlastně dělat to, sledujte ho, zapnu tady, ono totiž ten algoritmus nějak funguje a když čím víc ho používáte a čím víc mu rozumíte, tím líp funguje. A teďka tady dám vlastně Reels a dívejte, motivační video. You can do what you, je to prostě nějaká motivace. Jedu dál, jo, tady. Toto nevím, co znamená, ale tady taky nějaká reklama, jo, tady. Zase nějaká očekávání toxická, jo? Je tam nějaká prostě vztahové motivační video. A čím víc jdu dál, tak je to vlastně workouty, motivace a tak dál. A ty sociální sítě fungují tak, tady taky zase nějaká jako motivace nějakého člověka. Fungují tak, že čím ty rychlé sítě je nezajímá, koho sledujete vůbec. TikTok, Instagram, Facebook Reels. Hlavně, že sledujete. Je zajímá, kolik času strávíte, je dokonce ani moc nezajímá, jak moc ta videa lajkujete. Je zajímá, kolik času reálně strávíte u toho videa a jestli se na něj díváte opakovaně. To má největší váhu pro ten algoritmus. A když to víte a začnete to používat z roli tvůrce, tak já dělám jenom to, že jsem zapnul ten Instagram před nějakou dobou, když jsem s ním začal pracovat, říkal jsem si, já chci, aby mi Instagram pomáhal k lepšímu životu, když už ho používám. Moc ho nepoužívám, ale když už na něm jsem, tak chci, aby mi pomáhal. A jenom jsem takhle zůstával u těch videí, Jim Rohn, motivace, Mel Robbinsová a tak dále, které jsou inspirativní, které mě dávají tu dobrou inspiraci do života. A nechal jsem ho třeba 3krát proběhnout to video a dal jsem tam like. Jo, a pak zase, a nikoho nesleduju z těch lidí. Nikoho, co jste teď viděl, tak nic z těch videí nesleduju. Ale jenom jsem to tak a nechal jsem to zase 3krát proběhnout. Tak TikTok je v tom trochu agresivní. Ten se vám snaží nabízet ty s proměnutím jako hovna, když zrovna úspěšná. Ale Instagram Reels, takže TikTok já nepoužívám.
byť tam jsem jako influencer, mám tam něco přes 100 000 sledování, tak už tam jako nejsem, už tam netočím videa, ale zrovna Instagram takhle můžete naučit. Ale chce to hodně vyjít v roli vědomého tvůrce, protože ten cílem Instagramu Reels a těchto rychlých sítí není dát vám obsah, který vám má pomoct lepšímu životu. Cílem je urvat vaši pozornost za každou cenu. A dát ji inzerentům. Takže rychle musíte přeskočit ta videa, která vlastně nechcete vědomě a zůstávat u nich. Ale teď, když zapnu Instagram, 9 videí z 10 vlastně je nějakých inspirativních, motivujících. Mě u toho Instagramu jako vadí trošku to, že tam nemám kontrolu, že sice takhle nějak ten algoritmus můžu ovlivnit, aby mi ukazoval to, co chci vidět, ale furt nejsem v té roli, že já bych se rozhodl, že teď si pustím tohle video. V tomhle mám rád třeba YouTube, který mi jako dává doporučení na videa, které se mi můžou líbit a já třeba si otevřu YouTube, místo toho, abych scrolloval na Instagramu, tak třeba 5 minut scrolluju na YouTube a jenom si přidávám do seznamu přehrát později videa, co mě zaujaly. A potom, až ve chvíli, kdy jako si řeknu, že jo, teď se chci podívat prostě na tohle video, tak si to otevřu a pustím si to a už mám pocit, že já jsem ten, kdo udělal to rozhodnutí a teď tomu můžu věnovat tu pozornost. Chápu. Mně se třeba tohle osvědčilo velmi s tím Instagramem, protože když někdy jsem v situaci, že chci rychlou inspiraci, takovej ten jako rychle něco dostat, tak to prostě rovnou zapnu a zároveň je to jako fresh. Jsou to videa, která jsem třeba ještě neviděl, některé myšlenky se opakují a fakt jsem ho to naučil, že 9 videí z 10 jako je pro mě relevantních a inspirativních. Oni vám chtějí ukazovat to, u čeho trávíte čas, ty sociální sítě. Takže v tomhle třeba jako jde si s tím hrát. Trošku jsme odbočili, ale to si myslím, že nevadí. Ne, ono je to jako fajn. Vlastně je hezký vidět někoho, kdo mluví o sociálních sítích nejenom v pejorativním kontextu. Ano, no ono totiž vždycky je to o té naší roli. Jestli jsem v roli oběti, nechávám si ukrádat pozornost, jo, to jsou ti lidi, kteří říkají, hele, já jsem vlastně jako sofistikovaný člověk, protože já mám sice televizi doma, ale sleduju jenom ČT24. A já tak to je ten nejhorší kanál, který můžeš sledovat. Když sleduješ Primu Cool, tak víš, že jsou to blbosti vymyšlené, víš, že jsou to kraviny a tvůj mozek to ví a směje se a baví se u toho. Ale když sleduješ realitu, tu děsivou realitu, proloženou tou reality show těch politiků, kteří sedí proti sobě a vybereš 2 extrémní póly těch politiků, kteří sedí proti sobě a hádají se mezi sebou, úplně zbytečné, nikam to nevede. Takhle to máš proložené, reality show s těma děsivýma reportážema. Tak je to jako na hlavu velká vymývaná. A to byť vám potvrdila spousta psychiatrů i psychologů, že tohle je brutální pro lidi, že když si podíváš večer na nějakou akční komedii nebo na něco, pohoda, nebo večer se nedíváme, to už nechávám melatonin a tak, ale přes den třeba, jo, podívám třeba v 5 hodin ještě ve 4, jo, ale když mě běží ty zpravodajské kanály, tak to je ta nejděsivější realita tohoto světa, zcucnutá do krátkého času, ještě v dramatických reportážích, podbarvených jako dramatickou hudbou, která vede k prohlubování psychických problémů, stresu a tak dále u lidí. A tím netvrdím, že by lidi neměli být informovaní, vůbec ne, jenom jim říkám, zkuste 3 měsíce tohle nemít. Zkuste 3 měsíce žádné zprávy, žádné tohle a jenom si dejte jako test, jestli nebudete informovaní, jestli nebudete mít přehled, protože já na tohle nechodím, nesleduju to a všechny zprávy se ke mně dostanou, co potřebuji vědět, ale bez té jako dramatické, úzkostlivé omáčky vyvolávající strach. Takže jenom to zkuste, jako jestli fakt potřebujete být až tak moc v obraze a zjistíte, co zjistíte. To, co prostě potřebujete zjistíte. Jo, ale je to takový paradox, že spousta lidí ti řekne, hele, nesleduju blbosti v televizi, sleduju jenom důležité věci. Ale z hlediska toho jako mentální hojnosti a potenciálu je to jako úplně opačně. Jo, ty kanály, když se nad tím fakt člověk trochu zamyslí. Téma na jindy, velké téma. Doufám, že se o něm bude víc mluvit ve společnosti. Já jsem to v podstatě měl podobně. Já jsem dřív zprávy sledoval furt a potom, když jsem odjel na cestu, o který jsme se bavili, než jsme začali nahrávat a vlastně neměl jsem stabilní připojení k internetu ani nic podobného a byl jsem 3 měsíce takhle pryč nebo ještě díl, tak jsem vlastně zjistil, že o nic nepřichází. Ano. A od té doby jako neříkám, že bych nesledoval zprávy nebo tak, ale rozhodně už na tom nevisím tak jako předtím. Jo. No, hele, je to velké téma za mě.
Když se podíváme, tak hranice mezi bulvárem a mainstreamovými konzervativními médii se postupně zužovala. Třeba když vezmeme nadpisy článků, když dneska srovnáte nadpisy článků na Blesku.cz a na jakýchkoliv zpravodajských kanálech, je to v podstatě stejný formát, takže ta hranice se postupně zužovala a dneska ta hranice už skoro není a spousta věcí, které vidíme na seriózních médiích, je v podstatě bulvár v trošku takové jako kosmeticky přijatelnější variantě. Poslepované pravdy, vytržené z kontextu. Ale to je, možná to mám teďka jenom čerstvě to v hlavě kvůli té mediální kauze, která byla nedávno předtím, co tohle točíme s Jardou Duškem, která pro mě byla i trochu osobní, ale která ukázala spoustu věcí o tom, jak média fungují, když člověk zná ten kontext zatím a ty věci. Ale o tom asi se dneska nemusíme, jako, nebo můžeme se bavit, o čem řeknete, ale je to ne, trošku nad rámec toho, je to takové trošku už takové jako děsivé snění, ale... Ono už to navíc, až tato epizoda vyjde, nebude aktuální, předpokládám. Takže... No, jasně, bude zase jiná kauza, ale jo, rozumím. No. Ono už to ani teď teda není moc aktuální. No, to je vlastně druhá věc, že asi tak před tím měsícem, nebo kdy se to stalo, tak to proběhlo úplně všude a teďkon... To byl okurková sezóna mediální. A teď bylo co řešit. A jenom divákům řekneme, že šlo o názor Jardy Duška na rakovinu, vlastně jeho postoje, a pokud jde o mě, tak já ani nedokážu říct, jestli s tím souhlasím nebo nesouhlasím. Já tomu tématu vlastně nerozumím. Takže nevím, jestli to je tak, nebo je to jinak. Já jsem to ani neviděl, protože mě to vlastně upřímně ani nezajímalo. Ono to ani nejde vidět, protože to je, pokud by někdo fakt chtěl vidět kontext celého toho rozhovoru, tak by si musel zaplatit na placeném kanálu, takže to většina lidí vůbec neviděla. Většina lidí viděla jenom tu 40-sekundového z kontextu vytržené video. Já jsem neviděl ani to. A o nic jste nepřišel. O nic jste nepřišel, ale vlastně to spíš bylo zajímavé vidět, jak velký mediální hon to vyvolalo, jako zbytečně uměle vykonstruovaný, ziskuchtivý. Bylo to tak, a to i na relativně seriózních médiích, které tehdy skládaly dohromady různé pravdy a vytvářely tím novou lež, tím, že poskládali, jakože nemůžete dneska vysloveně lhát, protože kdyby vás člověk odhalil zražit, tak je to blbé. Ale že třeba spousta novinářů vůbec neviděla nic jiného než to 40-sekundové video a potom třeba vzali ten názor Jardy Duška a přilepili k tomu nějakou jinou pravdu z jiného vlastně jeho názoru, ale on v tom kontextu rozhovoru řekl ve skutečnosti jako trošku jinou pravdu. Takže ten článek byl v podstatě lež. A tohle se dělo a když to najednou vidíte a je to osobní, tak to změní váš pohled úplně na ta seriózní jako média, která tady jsou, což se stalo u mě. Myslím si, že bude dobré o tom někdy ještě jako jemně mluvit a trošku těm lidem v tomto směru otevírat oči, aby nebyli tak moc závislí na tom kradení pozornosti, protože dneska jako bezplatná média nemají za cíl vás nějak jako pozitivně informovat, mají za cíl vás ukrást vaši pozornost a to i ta relativně seriózní. Ale jak říkám, já jsem rád, že jsme do toho trošku zaběhli, je to prostě téma, které je teď, když to zrovna točíme, aktuální a věřím, že pro lidi bude aktuální do budoucna. Taky myslím, že už se stejně chýlí ke konci. Ale i to stejně se probrali hodně, takže je to dobré. Ale právě, probrali jsme toho daleko víc, než jenom lucidní snění. Nicméně já bych to ukončil poslední otázkou na závěr, která se lucidního snění týká. Nebo snění obecně. A to je, kdyby si posluchači měli odnést jednu jedinou myšlenku z toho, co jsme si dneska říkali. Ať už teda ohledně lucidního snění, nebo snění obecně, nebo klidně i spánku. Tak co by to bylo? Super otázka. Vyberu fakt jenom jednu věc. Změňte váš postoj ke světu snu. Přijměte to, že vaše sny jsou tady od toho, aby vám pomáhali k lepšímu životu. A podle toho k ním přistupujte. To je jediná myšlenka, kterou bych chtěl, aby si lidi tady z toho odnesli. Vstupte do Lucidní akademie, kupte si moji knížku, kupte si můj deník, to všechno udělejte, ale tohle je myšlenka, kterou bych chtěl, abyste si odnesli. Super, tak jo, díky moc za tenhle rozhovor. Já děkuji za pozvání a přeju všem krásné snění. Díky.